kapitola sčítání 4 plus 3 plus 2 plus odčítání 16 minus 17 minus 18 minus strana 7 cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte matematické symboly větší, menší, rovná se. A nyní už budeme všechno počítat v hlavě. Takže 4 plus 9 rovná se 13, 16 minus 2 rovná se 14, 13, je menší než 14. 17 minus 8 rovná se 9, 18 minus 9 rovná se 9. Takže 9 rovná se 9. Další sloupeček. Tak, já řeknu příklad. Máte porovnat 15 minus 8 s příkladem 2 plus 9. Chvíli počkám a řekněte, Menší, větší, menší, rovná se. Tak, je to menší. Jak jsem na to přišel? 15 minus 8 rovná se 7, 2 plus 9 rovná se 11. Takže 7 je menší než 11. Zkusíme druhý příklad. Porovnejte. 3 plus 8 s příkladem 17 minus 4. Je to opět menší. Jak jsem na to přišel? 3 plus 8 rovná se 11, 17 minus 4 rovná se 13, takže 11 je menší než 13. Tak, stíhali jste? Jestli ne, tak ještě potřebujete pár příkladů i počítat. Ale jestli ano, tak jsem na vás opravdu hrdý.